Tak teď jsme tady na soutoku Vltavy a Berounky pro Rodotína a odebíráme tady vzorky sedimentu a vody v rámci projektu Voda živá a budeme to testovat na obsah perfluorovaných látek a bromovaných zpomalovačů. A ty perfluorované látky, to se používá třeba v hasicích pěnách anebo v Gore-Tex, to znáte, anebo jako teflon a jsou vlastně persistentní ty látky a zůstávají v životním prostředí. Takže my teďka necháme tu vodu a sedimenty otestovat.